Tak díky, že jsi našel čas na rozhovor pro Czech Metal Studies. Rád bych tady s tebou probral i nějakou souvislost třeba metalu a pohanství, tomu se snad dostaneme, ale nejdřív bych tě poprosil, jestli by ses trošku představil a trošku jako představil i v jakých kapelách si působil nebo působíš, co to je za kapely, co hrajete. Takže já jsem... Mě dost lidí znáte v té branži hudební nebo i řekněme mezi pohany a podobně jako Styrbjörn, to jsem si tak jako toto jméno vybral už před lety. A těch kapel bylo docela relativně dost. V podstatě jako první kapelou, se kterou jsem začínal, bylo nějakých 20 let, tak to byla skupina Nail. Pozor, neplést si to s Nail, s americkými, až tak velkolepé to nebylo. A tam jsem teda jako prostě byl na postu zpěváka a byl takový doom rock, řekněme, nebo takový symfoničnější rock, obviní Therionem a nějakou gotikou a takový prostě v tomto směru bylo nás tam docela hodně, byly tam ještě dvě zpěvačky, jo, byly takové jako operní hlasy a tak dále. Takže to byla taková první kapelka asi. Potom jsem nějakou dobu, možná byla pauza, protože jsem potom nějak dokončoval studium, ale vlastně ke konci studia už jsme nějak potkal a seznámil s jedním violončelistou, který založil později Claude Foret, možná znáte, taková česká obdoba, možná méně známá, apokalyptiky, ale potom myslím, že odešel z té kapely. Takže ten chtěl založit nějaký gothic metalový projekt a la Haggard, třeba něco v tom smyslu, když jsme, na to jsme byli jako dost malá skupina, ne, nebo nás 30, ale asi 6 nebo 7. Takže jsme jako nějak zkoušeli a to jsme jmenovalo Leprechaun, ale vůbec jsme asi dvě zkoušky a tam to. Ale už potom s těmi některými spoluhráči jako kytarista, basák, bubeník, myslím, že tak s tím jsme potom založili kapelu, kterou jsem pojmenoval Saint Hell. To se liboval teda v takových, no dneska to se bude klišovidně samozřejmě, ale liboval jsem si v takových protikladech, řekněme. A ještě jsme tam přivzali klávesistku, ta nevím, jestli byla s někým právě z těch spoluhráčů spolužák, ale to si nebavuji přesně. A to bylo takový, tam jsem byl taky zpěvákem, když jsem cítil nebo touhu, měl jako... hrali na tu kytaru, ale tam mi jako řekli, že hele, ty děláš tu show prostě a takže tam jsem psal texty, ale jedna skladba byla moje vlastně, jsme tam měli asi 9 skladeb. Hrali jsme i na Svatoboji, což byla taková, nebo na Svatoboji, a to byla akce Metal Swamp, což tehda, řekněme, v těch počátcích milenia byla taková docela rozšířená akce v Brně, konala se, ale několikrát do roka, třikrát, čtyřikrát, možná víckrát. A hrali jsme tam třeba s lotyšskými Skyforger nebo The Root, byli tam Trolech a tak dále, takže to byl první takový náš větší koncert. A někde v recenzi jsem potom četl, že se dozvěděl, že hrajeme nějaký gothic, melodic gothic black metal, nebo tak nějak. No, byl takový trošku myšma, on to totiž vznikalo, nebo kytarista, který byl autorem většiny té hudby, tak chtěl udělat něco jako trance metal, jako spojení nějakých tvrdých kytar a melodických kytarových linek a nějakých trancových klaves, ale to samozřejmě se nám úplně nepodařilo jako přenést do živé podoby, takže to bylo spíš takové do gotiky, black metalu a já jsem tam začal v některých těch textech právě nějak už v té době, to bylo někde v roce, řekněme, 2004-2005, nějakým způsobem vnášet nějaké pohanské náměty i nějakou svou praxi, v té době teda hlavně spíš osobní, soukromou, protože až později jsem se dostal k nějaké komunitě, a takže tam jako skladby jako Forgotten Ceremonies, tak to je úplně v nějakých rituálech, spíš moje taková vize představa i jako i tak trochu vlastně, co jsem já jako osobně nějaké rituály dělal a nebo inspirace pohanskými tématy, jako třeba od z trilogie Harryho Harrisona Kladivo a kříž,
kde jsem vlastně napsal jeden text, který vlastně byl inspirován tímto trilogií ohledně dobývání Anglie, Vikingu a podobně. Takže už v té době jsem to tak nějak to hrnul. Samozřejmě bylo to potom dál a vlastně já jsem potom odjel na stáž do Norska. Tam jsem se rozvěděl, že už nejsem členem Sandhill, respektive potom se to přijmenovala Carbon Dioxide později, protože to členu připadalo trošku to Sandhill jako klišé. Takže jsem se dozvěděl v tom Norsku, že už nejsem členem, tam byly nějaké rozpory, už předtím odešel kytarista i basák, kteří byli spokojeni jako s nějakým stavem jako věcí. No a nějak v tom Norsku jsem začal vidět nápad, že prostě pokud bych chtěl i jako řekněme uplatnit nějak to kytarové hraní, tak prostě mi vyšlo z toho, že si budu muset prostě založit asi svou kapelu. A už jsem tam začal spřádat, už jsem tam kytaru, takže jsem tam už začal tvořit nějaké střípky toho, s čemu jsem potom několik let jsem pojmenoval jako Tears of Styrbjörn, kde v podstatě inspirací toho bylo určitě hodně, ale asi se mi strašně líbilo, když jsem si koupil poprvé desku Munsorou, což je jedna z inspirací, tak to jsem viděl na Red Blacku, myslím, že to bylo to vydavatelství v Brně tady, tak tam bylo popis, jakože to je Viking Doom Metal, tak to mě strašně zaujalo, já jsem hodně jako na Doom Metal, nebo hodně takový ten ponurý, zase pomalejší a to mě tak jako inspirovalo, že vlastně něco bych chtěl v tom podobném duchu a já jsem se už teda zabýval nějak tím severem Skandinávii, takže cítil jsem to tak jako nějakou potřebu jako v tomto se nějak projevit jako hudebně nebo tvořivě vlastně i texty samozřejmě a podobně, no. No a tam dále asi tak, někteří mě asi znají ještě způsobení Vežerec, kde jsem působil v té poslední fázi a vlastně i v poslední fázi tyto Styrbjörn zatím, nebo teda povídání toho Alba. A také jsem spolupracoval s Pačesem, nebo jsem měl s projektem Pačes jednu sezonu. Jsme vlastně zkoušeli v povídání vlastně druhé desky Trapista, tak mě Pačes oslovil, jestli bych se nepřijel do toho projektu, do živého hraní, což předtím bylo jenom pouze studiová věc. No a tam jsme odehráli jenom jednu sezonu, včetně třeba Hellfast Attack, posledního vlastně legendárního asi ročníku domácího festivalu u Brna a pak také Full Metal Fest a další akce. No a tam vlastně potom jsme ukončili spolupráci a teda ten Žerec nějakým způsobem ještě pokračoval, ale už taky ne moc dlouho, tam už byla už nějaká i asi ze stran těch starších členů už nějaká asi spíše fáze, že už asi by to chtěli zabalit a spíše se věnovat trošku jiné muzice, nebo takže vlastně s těmi potom bývalými členy Žerece jsme ještě zkoušeli vlastně to je další projekt, tam jsem tam obstaral taky kytaru a zpěvy, ale tam jsme taky potom nějak s nimi končili spolupráci, nebo a vlastně mezi tím už jsem v té době i začal spolupracovat, nebo už jsem spolupracoval s kapelou Dark Seal, kde působím teď nyní. Tam jsem jim pomáhal s nahráváním třetí desky Země našich předků a i vlastně té zatím poslední Stvoření světa. Po dokončení vlastně těch nahrávacích prací, tak mě oslovili, jestli bych nechtěl zůstat na full time v této kapele, která se teda, když si řekl to stylově, tak se pohybuje, řekněme, dá se říct asi pagan black metal, řekněme, nebo někde jsem myslel epický, epic pagan black metal, nebo něco v tom duchu, že ty poslední vědecky jako se posunou tam trošku do toho epičtějšího vyznění, řekněme. To je takový trochu další úvod asi. Já si trochu upiju, mám tady medovinu v rohu. Tak na zdraví. Já se mezi tím zeptám ještě, než se dostaneme zpátky k metalu. Ty jsi tam zmínil vlastně to studium a i to, že jsi byl na té stáži v Norsku, tak co jsi vlastně studoval? Jo, no já jsem chemik, studoval jsem v Brně chemickou fakultu.
a tam do toho Norska, do Trondheimu konkrétně. Já jsem chtěl na stáž do Norska, takže to se mi podařilo se tam nějak vetřít. Věřil jsem si všechny možné i nemožné formuláře, ale šlo to poměrně dobře a tam v podstatě jsem si musel sehnat nějaké financování, protože samozřejmě život v Norsku není úplně s českým stipendiem už vůbec jako nějak snadné. Takže jsem byla půl roku na stáži během doktorského studia. Já jsem dal nějaký výzkum a jsem potom napsal část, nebo velkou část disertační práce. A mezi tím samozřejmě jsem tam i navštívil pár koncertů, InSlife třeba jsem viděl v Trondheimu, tak to byl zážitek vlastně přímo vidět místní, řekněme, opravdu jako a legendu, nebo takový vlastně stálice v tomto žánru black metalu, řekněme, post vlastně, nebo taky se zabývají dost severskou mystikou a runami, takže to bylo přímo na místě, tak to bylo zažitek asi větší, než když jsme třeba viděli potom někde jinde, na Brutalu třeba, nebo tak, ale jo, a takže i s těmi místními nějak metalisty jsem se nějak setkával, nebo dal na tom kontaktu, nebo dal do řečí a tak dál. A přišla ti ta metalová scéna tam nějak jako úplně odlišná, třeba i ty lidi, než s čím se setkáváš tady? Přijde mi to a možná ještě víc jsem se to potom uvěděl ve Švédsku, když jsem byl ještě po pár letech, jsme jeli jedna známá a řekla, ale nechcete jít na koncert In Flames do Göteborgu, jo, pojďme v pátek, vrátíme se v pondělí ráno, řekl, no tak dobře, no tak jedem, no. Ještě když tam byli Killswitch Engage, které jsem v té době taky hodně jako nějak žral a takže a tam, co chci říct, že vlastně ten koncert byl v hokejové hale, jo, a tam bylo prostě jako hodně lidí. A bylo to asi tak, jak kdyby to byl koncert Kabátu. Znamená, že vlastně to bylo takové hodně, teď nechci s ní jako nějak hanit, to ne, ale spíše v tom smyslu, že to bylo takové, že tam ta metalová scéna je, nebo kultura je taková víc rozšířená. Jako, že ne, že to, samozřejmě u nás taky jsou festivaly, samozřejmě velké, ale tam to mě přišlo takové jako i rodina. Tam byly prostě rodina, šla prostě na koncert In Flames, což je už tvrdší muzika, že, nebo byl tam nějaký metalcore ještě a tak dál, což u nás, řekněme, až tak se úplně nevidí. Takže to byla taková zásadní věc. Další potom mě v tom Norsku třeba přišlo, já jsem byl na, to byl vynikající turnejel kytarista Anatemy Danny Kevenach. Takové turné, ještě s nějakým projektem a tam skutečně na ten koncert, to bylo vlastně víceméně akustický a bylo tam dost metalistů, jakože jsem si všiml, že vlastně je tam taková i otevřenost, že ti, že i takový prostě opravdu odění, jako takový ti typičtí black metalisti v dlouhém, těžkém kabátu, samozřejmě nějaké okovy, kůže a podobně a šli si poslechnout Anatemu nebo skladby Anatemy a takové podobné věci, jako hodně ještě v akustické formě a takové decentní. Že jako tam je taková otevřenost, nebo to tak přišlo, jo, že i když někdo je black metalista, tak si poslechne i třeba úplně jinou muziku. Takže i to třeba, neříkám, že to u nás není, ale zdá se mi tak trochu, že to je v menší míře. No. A ještě jedna zásadní věc, tak na tom stadionu v tom Göteborgu, tak jsme vůbec nenašli, ale vůbec nikde, že by se čepovalo pivo na tom koncertě. Jo, takže jsme obešli celý stadion a vůbec sama Coca-Cola a měl nic. No, ale totiž je to souvisí asi s tou částečnou prohibicí, takže tam by asi museli zaplatit dost velký peníze za licenci, a, takže proto tam asi nebylo. Si to tak vysvětluju, ale dost pravděpodobně to tak je. Dobře, a já možná ještě k té norské scéně. Samozřejmě tam je ta mytologie ohledně vypalování toho kostelu. Jako je to tam pořád nějaký jako téma pro ty místní metalisty, black metalisty? No, tak to jsem se až tak, řekněme, na toto téma až tak nebavil. Samozřejmě třeba jsem viděl nějaký dokument, že jo, tak mluví třeba právě borci z Enslaved, že jako sice, řekněme,
to mě třeba do finále jako neschvalovali jako vypálení kostelu, ale na druhou stranu stávají třeba názor, že de facto se nediví, protože církev jako řekněme vůzaka, když to zjednoduším, si to jako to okoledovala. Ale třeba mluvil o tom, byl jsem na byla zajímavá akce ještě předtím, než vůbec tady lidi asi nějak, nebo nebyl tak ještě, řekněme, rozšířené, byl jsem, no, jsem se dozvěděl, že má být Vardruna v Olomouci, v roce 2015 na Akademii film Olomouc. No, nebyla tam Vardruna celá, ale byl tam Einar Selvik, frontman, který tam měl koncert, nějakou přednášku, ještě nějakou besedu s nějakými dalšími lidmi, například z Islandské univerzity, ohledně, že tam se to točilo i okolo seriálu Vikingové, který tehda měla odvysílanou, teď nevím, jestli dvě sezony. A takže on tam mluvil a například i se dotkl tady toho tématu, řekněme, vypalování kostelů, že on to teda jako zavrhl v tom smyslu, že prostě to patří k tomu norském dědictví, ty sloupové kostely jsou jako i jako z mého pohledu jako nádherné, jako jsou to jako krásný ukaz jako takové té lidové architektury a de facto to nese i známky jako té pohanské kultury, jsou tam vidět dračí hlavy, případně nějaké pletené vzory z mytologie, takže jako ono to je s tím nějak spojené, ale takže on to de facto jako odsoudil, byť teda vlastně taky působil v raných dobách svých metalových jako Gorgoroth, že jako Beník, což mnozí možná nevěděli nebo neví. A nevím teda, jak Gorgoroth tomhle byl třeba zainteresovaný, ale samozřejmě ta scéna, nebo tam bylo hodně těch poměrně dost lidí z tebe metalové scény, kteří tu transgresi jako, nebo se projevovali, že vlastně teda vypalovali nějaké ty svatostánky církve a tak dále. Ale to bylo, řekněme, v raných 90. Já si myslím, že ta se to asi dost posunulo a spíš se potom zaměřili na tu muziku a tu nenávist nebo odpor, nebo nějaký nesouhlas s církví a tím mainstreamovým náboženstvím, tak vyjadřovali v té muzice nebo se bývali prostě těmi okutími tématy. Takže myslím si, že dneska asi už tam tak nikdo nebrojí, ale no asi tak bych to komentoval. Možná na to navážu v souvislosti jakoby s tvojí tvorbou nebo s tvorbou kapel, v kterých způsobil. Vůči čemu se třeba máš pocit, jako je potřeba jakoby vymezovat v rámci toho pagan black metalu nebo obecně toho metalu? Co tam pro tebe hraje takovou tu roli, vůči čemu je potřeba se vymezit? No a teďko je otázka, jestli je třeba se něčemu vymezovat, jako, nebo jestli to je to primární. Samozřejmě dříve to tak bylo, jak ať už ve světě nebo u nás, že prostě, že 80. 90. jo, tak když se podívám na texty Toru, nebo Root samozřejmě, že našich takových kapel v tomto žánru, tak to bylo plno jako proti, no hodně blasfemických textů a tak podobně. Takže tam asi jo, tam byla to jinak samozřejmě doba trochu jiná, že se povolili trochu v těch desátkách nějaké hranice a konečně kde mohli, řekněme, víc svobodněji jako tvořit a vyjadřovat ty názory v hudbě. Což si myslím, že třeba dneska už je možná není tak ožehavé téma, jako se vymezovat vůči, řekněme, křesťanství nebo círky. Futo asi je do jisté míry, ale připadám, že už to není už úplně ten hlavní jako hlavní směr nebo tak, nebo i vlastně i v Dark Seal tam samozřejmě taky v nějakých starších textech jsou tyto myšlenky nebo nějaké protikřesťanské názory nebo kritika, bych řekl, jo, že vlastně se chce odkazovat na ty předky, na předkřesťanské tradice a takže to jo, ale už taky vlastně nějak cítíme, nebo už mluvit i za členy, teda, že vlastně to téma, řekněme, nechci říct, že vyčerpané, ale prostě už řekněme, chceme, nebo i ty další kapely chtějí možná se orientovat trochu někam jinam, nebo už nejenom jenom ukazovat na kritiku církve, ale zjíbat se třeba hlubšími věcmi, anebo rozvíjet prostě tady třeba jako v pohanskou filozofii nebo mystiku a
Jo, jako někdo to má samozřejmě v tom plánu furt. A taky si myslím, že i třeba ten Root už i ty pozdější alba, ta tvorba byla, samozřejmě byla to okultní nebo satanismu, ale je to taková ta mystika, že už tam prostě není moc vidět, jakože prostě nadávání na církev nebo prostě i halomení církve nebo něco takového, už tam je spíš taková jako filozofie, nějaká mystika, a že možná už prostě tě vidíš už dál často. Ale jako jasně, je to součástí z toho black metalu určitě, nebo on to je furt součástí nějak, se staví výmezo proti té církvi, ale nevím, jestli úplně jako je toto jako jediný cíl, nebo jediná myšlenka, nebo jediný motiv se v těch textech vymezovat vůči církvi, nebo vymezovat se vůči něčemu. Jako jo. Ani třeba v této stylu jsem se nějak nevymezoval, jako jsem prostě nějak chtěl převyprávět, řekněme, nebo nějaké příběhy, nebo nastolit nějakou tu atmosféru toho severu skrze fiktivní, částečně nějaké podložené příběhy a zároveň tam bylo víc rovin, teda moje i se nějaká sebereflexe a právě i ta adorace přírody a vlastně moje zkušenosti. Já jsem si to Norsko a Skandinávii zažil na vlastní kůži mnohokrát, jezdím tam poměrně dost často, pravidelně. Takže si myslím, že to nemusí být vložený text, jako se vyhraňovat vůči něčemu. Jako. Samozřejmě, jo, někdo to má jako v plánu a je zase třeba úplně tolik ne. No a tady bych se dostal právě k tomu pohanství. Takže třeba tu svoji tvorbu jako vnímáš tak, že je to i odraz nějaký tvojí právě pohanský filozofie nebo tvojí nějaký pohanský identity? Určitě. Ono to přišlo teda, já jsem říkal, trošku později, vlastně no, v tom Carbon Dioxide už něco jsem tam se snažil protlačovat. A de facto, potom, až jsem se i dostal k té pohanské komunitě, já jsem poměrně dost dlouho jako nějak praktikoval sám, respektive ještě s nějakým s mými kamarády nějakými, ale to bylo takový myšmaš, každý měl trošku nějaký jiný směr, nebo někdy hodně odlišný. A právě, když jsem byl na té stáži v tom Norsku, tak jsem prostě cítil nějak, že chci se nějakým způsobem vyjádřit ode mě i tímto způsobem, že to pro mě je jakási reflexe, jakási vyjádření nějakého postoje, nějakého životní filozofie. A ten sever prostě pro mě byl jasná volba už dříve. Jsem se tím zabýval a ještě dříve, než byly nějaké vikingové jako seriál a podobně. Už tím nebývám 18-20 let možná. A prostě nevím, prostě jsem měl nekaž to úplně asi logicky nějak vysvětlit, prostě nějakou potřebu, jako v tomto jsem viděl, že to prostě se mu strašně moc rezonuje a stačilo jet tou krajinou a prostě jsem si Dimmuborgir nebo Wintersorga a mě to užívalo, prostě jako jsem cítil nějaké pouto vlastně vůbec té Skandinávii, jako je dost možné, že jsem jenom v životě tam žil. A to prostě byla ta motivace jako v tomto a vlastně i ty koncerty, vlastně každé ty koncerty mi jsou vlastně pro mě a možná i pro mnohé lidi jako tím si rituál. Ať už v tom vidí tu spirituální nebo nějakou náboženský rozměr nebo jako rituál, jakože nějaká zvláštní událost, jo, že to je takové zvláštní napětí a teďkom, že jo, i v tom black metalu nebo v nějakých těch žánrech se ti hudebníci jako nějak líčí nebo nějak převlékají do něčeho, no, používají nějaké symboly. Samozřejmě někdo to dělá třeba pro efekt, pro image a někdo to dělá skutečně, že to je i ten koncert rituál, vlastně, no, že to je hudební doprovod vlastně něčemu většímu, jako, nebo nejenom prostě show, ale nebo a není to jen divadlo, ale prostě má to nějaký spirituální rozměr, nebo je vlastně pro mě, protože pokud jsme třeba, já jsem před, když jsme hráli v Brně teda, to na to byl čas, tak nebo i předtím třeba,
tak jsem si vždycky zašel do lesa před tím koncertem a to si nějak meditoval, rozjímal. Nějak jsem si hodil runami, řeknu, vylosoval jsem si nějaké runy, které jsem galdroval, jako to jsou zpěvy, runové zpěvy, nebo je to prostě galdrie, forma jakési magie nebo nějakého až extatické techniky, kdy vlastně se aktivují runy nebo nějaké formule tímto způsobem. A ty runy jsem potom si namaloval na nějaké části těla během toho, nebo na ten koncert. Takže vlastně to bylo takové hodně propojení. A vlastně i ty vůli nebo ty intra byly vlastně nějak brány jako jakýsi vstup, jakási iniciace rituálu, což jsem vlastně jednu skladbu, která de facto je Menosto Futark. To znamená, to je první šest znaků jako v terénu abecedy, tak vlastně jsem složil jakousi skladbu, která potom byla jako vlastně otvírákem toho koncertu a vlastně a de facto to používám i trošku samozřejmě v změněné formě i na svoje rituály, na rituály se naší skupinou nebo pohanskou skupinou, myslím. Já bych se tady možná zastavil u toho, vlastně mi z toho vyplývá, že se k tomu pohanství dostal přes metal. Je to tak? Nebo potkal jsi nějaký pohany, s kterýma teprve třeba navázal nějak kontakt a jak to vlastně bylo? Je pravdou to, že metalovou muziku jsem poslal ještě dříve, než jsem se dostal k pohanství. Už někdy od 8 let. Jo, to jsem o pohanství nevěděl prakticky nic, potom je v dějepise nějací vikingové, jo, dobře, ale nějakém pohanství nebo takhle, nebo ano, něco, samozřejmě nějaké slovanství to tady bylo, jako, takže ze školy jako něco, nějaké povědomí, ale to jsem bral spíš jako nějak ne, určitě spirituálně, takže k pohanství jsem se dostal později, to je pravda, ale neřekl bych, že by to bylo úplně skrze metal. Samozřejmě slyšel jsem třeba Bathory Hammerheart album, což je pro mě jako dost zásadní a průlomový album, a jakási definice Viking Metal, nebo možná ještě možná předchozí album Blood for Death, možná, ale řekněme ten Hammerheart prostě jsem slyšel, když mi bylo asi 10 let a vlastně jsem to nechápal úplně, nebo co tam jde, jako jo, viděl jsem nějaké Vikingy, nebo prostě jsem to úplně tomu nerozuměl ještě tehda, ale to se mi nějakým způsobem vtisklo do mě, nějak vrylo do paměti a do nitra a to jsem potom zase znovu objevil, tady toto, a říkám si, jo, tak toto je ale masakr, jako prostě, jo, to je prostě monumentální, to prostě je jako, jo, to přesně je ono, co mě oslovuje, nebo kam teďkom tíhnu. A takže jako spíše možná jsem se dostal k tomu pohanství skrze spíše literaturu, bych řekl. Fantazi nebo takovou nějakou, jak jsem si říkal, Harry Harrison, Kladiva kříž trilogie, výborná věc, kdo nezná, a nebo třeba Zrzavý orm od Gunnara Bensona, švédského autora, vynikající ilustrace Adolfa Borna, to je úplně super. A takže vlastně tam jsem nějak konkrétně na tu severskou mytologii teda nějak objevoval. A hlavně potom ještě ta, musím zmínit, samozřejmě můj oblíbený, nebo jeden z nejoblíbenějších filmů u nás, úplně máme jako Vikingové, ale to The 13th Warrior s Antonio Banderasem a hraje tam i český herec Vladimír Kulík, jo. Tak ten film je jako hodně tak jako nějak jako probudil, řekněme taky. Byť tam jsou chyby, samozřejmě historické, nějaké jako zbroj tam je úplně mnohdy špatně, ale jako ten film má neskutečně takový spirit, takový prostě ten vikingský duch a to je to, co mě jako strašně na tom zaujalo. Mm-hmm. A kdybys měl jakoby lajkovi popsat nebo stručně říct, co to teda vlastně je to pohanství, ke kterému ty se hlásíš? No, jednou jsem dělal kamarád rozhovor na svou bakalářku, což je jsem vlastně typický představitel Asatru. Jako jo, což, no, ne jsem to dál nikdy až tak úplně netvrdil, nebo jako dá se říct, že ano. Víš, samozřejmě Asatru je spojeno u nás taky trošku s více pravicově zaměřenými lidmi a skupinami, což se zase jako úplně k tomu nehlásím.
Ale jako jo, v podstatě ano, dá se říct, že jako to Asatru, nebo to znamená, nebo severská mytologie je to, nebo jak je proto staroslovenský název Nürn, tak k tomu se hlásím, jako asi vlastně obnova nebo nějaká renesance té severské kultury, té spirituality, hodně se zabývám runami. Potom později jsme vytvořili nebo jsme založili skupinu, runovou studijní skupinu, kde se zabýváme studiem run, ty galdery praktikujeme, nějaké meditace, ságy jsme rozebírali, trošku z toho severštinu a tak dále, takže takže to ta, dá se říct, že Asatru asi, jo, asi to je tak jako nejvíc, jak se dá pojmenovat, to znamená ve staré bohy, jako stalo severské. Tady, promiň, tady jsem možná jakoby zeptal, jak jako vnímáš ty božstva? Jo? Já se dovedu představit, že někteří pohani, nebo vím to, jo? Někteří je berou víc jako teisticky, pro některé je to jenom jakoby symbol. Co to vlastně je pro tebe, ty božstva? Mm-hmm. Pro mě jsou jako ta božstva jsou vlastně personifikací sil přírody, a mají vlastně svou duši. Jako. Já neříkám teď, že tak, jak jsou vybrazení třeba nějakými obrazy nebo v ságách, že prostě Odin má nějaký špičitý klobouk, oštěvdral, ale jako v podstatě měl jsem i, cítím i tu přítomnost, jako ne úplně, jako že jako ten obraz jasný, ale prostě cítím nějakou jako mystickou jako sílu, jako, no, nějakou energii. A když se evokujeme nějaké božstva nebo nějaký rituál zaměřený na nějaké božstvo, tak cítím nějakou přítomnost, jo, že se dokážeme na to napojit, dokážeme na to napojit nějakým způsobem. Ale samozřejmě jako neplně to, řekněme, tak nerozebírám úplně analyticky jako, nebo nějak vědecky, spíše se zaměřuju na tu, na ten mystický prožitek a hodně co jako právě z těch, co je z těch mystických prožitků jako nebo hodně důležité nebo hodně silné, tak jsou právě ty runy a zejména i potom právě zaznávážu na tu přednášku tu Einara Selvika, jak mluvil o runách, jak se k tomu dostal, a tak prostě tam cítím úplně opravdu nějakou souvislou spojitost a nějakou vazbu s tím severem a prostě to, nebo i to vlastně utvrzuje nějaký můj jako osobní nějaký můj cestu, jako jo, nějakým způsobem. Takže asi takto. A možná bych se vrátil k tomu metalu, jako vnímáš to tak, že i tady s těma sílama se právě můžeš třeba spojit skrz ten metal i třeba skrz třeba ten metalový koncert, jako vnímáš to i takhle? Určitě, jednoznačně, protože ten koncert samozřejmě je jakýsi. Stávalo se fakt, že to byl jakýsi trans, jako jo, že i to publikum nějak reagovalo a dokonce jeden známý, on teda není, nebo nějak se pohyboval ve slovanství a potom šel spíš víc do, no pak do buddhismu teda, ale tak ten prostě, ale samozřejmě pohyboval se v nějaké magické komunitě nebo komunitě magiků a ten jako říkal, hele, ty jsi tady dělal jako věc, vlastně ty jsi ty lidi vtáhl, aniž by to mnozí mě viděli jako do rituálu prostě, no, jako prostě máš pravdu, jako, že i on, aniž by mu to vlastně nějak řekl dopředu, nebo nějak upozornil na to, tak on to sám z těch zkušeností jako poznal, že jsem vlastně ty lidi vtáhl do toho dění, do toho úplně jiného prostoru, nebo nějakého jiného trošku světa, jo, že ty lidi prostě ocitli někde, myslí někde jako jinde, no, v nějakém jiném světě. Dobře, děkuju. Už pomalu budeme muset končit. Možná si chceš ještě třeba něco dodat, co bys chtěl zmínit, ještě máme nějakou minutu, tak k tomu tématu, co třeba bys chtěl ještě dodat, nebo co nebylo řečeno a chtěl bys to říct? No, je to asi spousta, to by asi bylo na další rozhovor, ale jo, jako vidím, že u nás ta pohanská scéna poměrně dost, jako, že žije, já se setkám docela dost s pohany, máme nějakou svoji skupinu, já vlastně pořádám už nějakých 15 let svoje akce, nazval jsem to Hodokvas, kde
dělám právě jako něco na způsob, jo, taková vlastně slavnost, jako na, jako, jak to asi mohlo v těch Vikingů vypadat, jo, takže tam se peče maso, je tam hodně medoviny a tak dále a mám tam rituál, a do kterého zapojíme i sakrální drama, nebo rituální drama, kde způsobem dramatizujeme nějaké mýty nebo příběhy ze severské mytologie a to vlastně jako, že jinak na pobavení a jinak vlastně i na uživení jako, nebo na nějaké umocnění vlastně toho rituálu, toho zážitku. No. Takže to tak asi... jo. Tak moc děkuji za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuji za zájem a ať se podaří konference a zdravím všechny účastníky i ostatní, kdo to uvidí tento rozhovor a přijde nějaký koncert a mějte se. Tak jo, díky. Ahoj.